Demokracie není systém, který by prostě byl, aniž by se o to lidi starali. V žádném případě to není jít jednou za čas k volbám a myslet si, že všechno už potom bude fungovat samo o sobě. My jsme se tady trochu do toho zamotali. Mysleli jsme si, že se teď můžeme starat o své vlastní věci a nechat politikům, aby nám tady tu demokracii pěkně zařídili, ale tak to prostě nefunguje. A dneska všichni vidíme, že zneužívání moci se stalo normální součástí našeho veřejného života. A to je samozřejmě velký, velký problém, se kterým se musí něco dělat. A teď bych chtěla komentovat to, co to znamená se musí dělat. Ono se nic neudělá. Musím to udělat já, musíš to udělat ty, musíte to udělat vy, musí to udělat každý z nás. Každý z nás má menší nebo větší možnost přispět svou trochou do mlýna proto, aby se moc nemohla zneužívat, rozhodně ne v té míře, v jaké jsme si na to tady téměř zvykli, doufám, že nezvykli a nikdy nezvykneme. Co proto můžeme udělat my, co proto můžete udělat vy? Každý z nás má možnost buď to se přímo politiky zúčastnit, třeba tím, že založí místní sdružení, které se přihlásí do voleb. Nebo když se nepřihlásí do voleb, tak alespoň bude chodit na zastupitelstva a bude hlídat. Každý z nás má nějakou profesi, ve které se vyzná a může se podívat tedy do čísel, do postupů, která místní krajská zastupitelství používají a prostě se v tom vyzná. Musíte je tlačit na to, aby čísla, která vám prezentují, byla transparentní, abyste měli možnost si své rozpočty jasně přečíst a mohli jste se ptát, proč stojí třeba vybavení nemocnic tolik peněz, když já vím, že tohle zařízení se dá koupit podstatně levněji. Nesmíte se nechat ani umlčet, nesmíte se bát. A to nejdůležitější, musíte si na to udělat čas. Samozřejmě, že to stojí čas, který vám nikdo nezaplatí v tom přímém smyslu. Ale je to cena za to, že se bude nám v téhle té zemi dobře žít, že budeme vědět, že zemi řídí lidé, kterým můžeme věřit, nebo přinejmenším máme možnost je kontrolovat. Je to na každém z nás. A když už zjistíte nějakou nepravost, poraďte se s lidmi, kteří se tím zabývají profesionálně, co můžete udělat proto, abyste proti tomu mohli nějakým způsobem vystoupit a abyste tomu do budoucna mohli zabránit. Je to na každém jednom z nás. V Ústeckém kraji vzniklo sdružení Pro kraj. Je to přesně ten jeden ze způsobů, kterým se občané mohou angažovat v dění ve svém vlastním kraji, mohou kontrolovat, mohou se navzájem radit a co je nejdůležitější, vzájemně se podporovat, protože to není lehké.